Já dneska si zahrajeme, že jo. Na teda server jmenuje se Slux Network, tady máte IPčko, můžete si tam zahrát. A zkusíme si tam nové, no dobře, já se změním jenom účet, jenom počkejte. Tak, hop hop. Dobře, už se mi zapíná Minecraft. O, no. Jinak v popisu máte náš Discord server, moc mě tím podpoříte, jestli se na něj napojíte. A taky tam máte můj TikTok, což je taky super, ne? Dobře, Minecraft už se mi skoro načet. Teda píše to, že neodpovídá, ale už se načet, což je dobrý. Takže my si to takhle otevřeme, refreshneme. A jdeme na Slux. Jinak omlouvám se za lagy ve videu, protože nemám nejsilnější PCčko, jo, na tyhle videa, takže chápeš. Snad, doufám. Takže já jsem se přihlásil a jo, jsou lagy extrémně velký. Zmenšíme si render distance. Nastavím to nějak jako mipmap level 0, protože prostě smoothing je na hovno. Nebudu nic lhát. Dobře, furt to není plynulý, ale furt, hele, je to dobrý. Jo, takže dáme si PvPčko s botem, protože já chci vyzkoušet ty nový boty, co jsem přidali. Jo. Měli je tady dřív mega easy, takže uvidíme. Jinak mám var. GG. No, tohle bylo jenom SG. Teď bych vyzkoušel subky, takže jestli něco z pozadí bude neslyšel, jestli něco kouše, tak to bude nejspíše králík, můj králík. A jo, prostě mám ho puštěný a teď se nedivte. Ale ne. Já jsem neměl hrát ty subky, jsem zapomněl, že mají rozbitý. Ježiši, ne, mě tady ubývá hunger, jen si mě zabíjí. Gratul. Takže nejlepší bude na odzkoušení toto, protože proč ne. A pokud byste chtěli třeba nějaký videa z CSK, Warframeu, Fortniteu, napište do komentářů, protože já nemám problém s tím to natočit, a jo. Buď jsem fakt nubka v PvPčku, anebo ty boty jsou fakt těžký. Jde za mnou, dobrý. Tak. Okay. Je dal. Já si takhle budu zdrhat, protože pro mě to bude asi nejlepší. Yes. Hopla. Yes, kombo. Dobrý kombo. Mm.
Dám. Ne, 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 tohle nevypadá vůbec dobře, lidi. Tohle nevypadá vůbec dobře. Ne, to je v prdeli. Proboha, ne. Už jsem to jednou říkal. Ale buď ty boti jsou fakt těžký, anebo jsem fakt noobka v PvPčku, protože jsem vyhodil meč. To se může stát jenom mně. Reálně, lidi, to se fakt může stát jenom mně. Proč? Jo. Jako vážně mi až teď došlo, že natáčím v černobílý. To je v prděli. Takže já se prostě dneska omlouvám, že... Bude to tohleto video v černobílý, tak se vám omlouvám, ale to snad jedno video přežijete a ty vole. Ježiši, proč se to umysl uvědomit až teď? No tak to je jedno, pro dnešní video to bude všechno a čau.